Čus lidi, tady ještě jste z SAL studia a vítejte u tady tohle z toho random vlogu na náš kanál SAL vlog, je to můj třetí random vlog a dneska je pátek 1. května, takže máj. Nemusíte mi říkat, co na máji budete dělat, já to vědět nepotřebuju, jasný. Jako nějaký věci konkrétní. Ale to není důležitý, že je máj. A pro někoho jo. Možná. Ale co je hlavní podstata 1. května je, že dneska v 20:15 je na ČT Sport hokej Česko-Švédsko mistrovství světa, takže všetci povinně se dívat na hokej, musíte fandit. Já to letos to vidím na zlato. No, takže všetci se dívat, jo, dál. Chtěl jsem, nebo já nevím, jakým random vlogu jsem to říkal, jestli jsem ten random vlog vůbec vydal, protože já ten random vlog vždycky každý točí na potřetí, já se budu muset naučit zvykat dívat do té kamerky, protože já se furt dívám na sebe do toho obrazu, na tu přední kameru, ať se vidím, jak to je v pohodě, já si přichytím mobil, ale já si to hodím takhle a snad se tam budu dívat. Ale říkal jsem, že natáčím Kermaria, že ho stříhám, jenomže jak to říct, já prostě jsem debil a já si ty videa prostě který už nepoužívám, tak si je smažu, že jo, natočím třeba Rangera ten díl, jak jsem natočil tu totální změnu, ten, já nevím kolik to mělo, 2 minuty nebo kolik, nebo 4, nevím. Takže že to prostě smažu, viděl jsem tam nějaký starý videa, tak říkám, já to promáznu, to je zbytečně mi to zabírá místo, že jo. Tak to smažu, pak, že půjdu renderovat prostě Kermaria, tak jdu a prostě teďka mi to napsalo soubor prostě normálně, jo, tady vidíte kam, aha, kurňa, já to tam nedám, já se na to musím zvyknout, prostě tady vzadu tady mám, prostě Camtasia Studio, zrovna jsem chtěl stříhat, když se mi to stalo, že prostě napsalo mi to, že to je jakýsi soubor, tam není, jestli ho chci vyhledat, říkám, jo, tak jasný, nenašlo to, OK, jak říkám, nevadí, když tak to stáhnu znova, protože já si myslím, že je to nějaká cenzura zvuku, že jo, nebo něco. A nebyla, bylo toto video, takže prostě, dejte, já jsem zestříhaný zatím tak 3 minuty, jako už aj vyrenderovaný, já jsem to totiž dělal, kdyby prostě na takové části, to je zbytečné tady říkat. Ale prostě bylo to k ničemu, protože to nemělo začátek pomalu ani konec. Ani začátek, ani konec to nemělo, takže na co to tam mít, že jo, to video, tak jsem to prostě smazal. Teďka budu natáčet něco jiného. Dál dneska to bude, hned koukám, že se to trošku protáhne, už 3 minuty za chvíli. Začal jsem hrát zase fotbal po 2 letech. Protože já fotbal prostě, někdo ho třeba rád nemá, že jo, někdo to moc nemusí, že mu to nic neříká, ale já prostě fotbal zbožďuju, už od malého ho hraju, prostě strašně mě baví. A jak jsem se k tomu zase vrátil, řekl jsem si, že to zase zkusím. Ale já se tady furt budu muset přichytávat, to vždycky bolí ruka. No a takže budu mít trošku nejméně času, to bych ani neřekl, jakože ježíš, tam zase prší, tam je počasí dneska, bože. Na 1. máje je takový počasí. Ale že dneska, mě to úplně vypadává dneska, co to je. Že jo, jak je ten fotbal, tak ne, že budu mít času, že jo, ten trénink 2 hodiny, nebo něco třeba zápas taky 1,5 hodiny, nebo tak nějak. To je v pohodě, ale vždycky já, když přijdu po tom tréninku nebo to, tak já jsem unavený, protože máme tréninky pondělí, středa, čtvrtek a zrovna na takový blbý časy, takže já přijedu ze školy, jsem třeba půl hodky doma a jdu na trénink, pak přijdu a jsem úplně totálně unavený, takže co dělat, že jo, sprchuju se a jdu spát. Nebo možná ještě chvilku hraju Guild Wars, že si tam udělám daily, nějaký PvPčko si zajdu a tak. No takže natáčet asi budu spíš jenom to úterý, pátek a o víkendu tam máme vždycky jeden zápas nebo něco, tak uvidím. Ale já si to vždycky budu zkusit nějak předtáčet nebo něco, aby ty videa prostě nebyly míň, aby to bylo aspoň ty 2 videa za ten týden bych chtěl. Co si myslím, že zatím teďka stačí, ty 2 videa no, za ten týden. Nevím, úplně nejhůř, co by bylo, prostě minimálně 1 video za týden, abych prostě vydal. A uvidím, to se nějak zlepší, no, chce zkoušet a to se zlepší. Ze mě se stal teďka spíš takovej, pane bože, to už má skoro 5 minut, co tady furt tak kecám tak dlouho, proč se na to díváte? Já nevím, proč tady kecám 5 minut do telefonu, to je úžasný. Ale že prostě teďka točím spíš ty random vlogy, protože mě trochu baví. Někteří, no. Prostě jsou takový, pro mě je to takový dobrý a všechno dobrý. No, to by bylo
dneska je to snad všechno, dneska toho bylo hodně, že? Já vím, sám jsem to trošku, no. Bylo to hodně. A to je to všechno, možná asi, že teďka jsem sám doma, dneska nemám nic, dneska pak jdu jenom na ten hokej se dívat a zítra mám zápas. Tak třeba po cestě nebo něco můžeme zase udělat nějaký random vlog. A teď ta ruka, to se zatemňuje. A jo takhle, to tam bez tak pak, jak to bude velký, tak tam ta ruka bude vadit, to je jedno. Je to vyřízený. O, koni! Teďka jeli koně, haha. Už jsou pryč. A další. No, nevím. Takže je to všechno a já si půjdu natáčet teďka Rangera, taky něco na ten hlavní kanál, protože já furt vydávám jenom semka, ale ten hlavní teďka vůbec ne a sere mě to. A zakončím to přesně na 6 minutách, takže 3, 2, 1, prostě čus.